Takže čau lidičky, chci vás tímto přivítat u tutoriálu na novej, nebo možná už je víc aktuálnější, ale je v Greenlandu. Na tento program D3D Gear. Tento program, pardon, já si to ještě musím ubrat, zvládá natáčet líp než Fraps, je to alternativa Frapsu. Dokonce dokáže v HD kvalitě komprimovat videa, takže jsou, dá se říct, takřka připravené na uploadnutí. Abyste měli příklad z toho, co tím myslím, než se pustím a ukážu, co je vlastně v tom programu za věci. Tak toto je sice 40 vteřin. Toto video já vám to ještě radši zvětším. Tak, abyste viděli. Toto video má 290, na klasicky ve Frapsu byste měli 6 minut asi tak přes giga a půl. To je cirka plus minus. A tady 2 minuty. Je to ve vysokém rozlišení. Snad to půjde, abych vám to mohl ukázat. Jo. Tak já to posunu. Tohle je menu. No, to je moje příprava. Já jsem... Tady mě to jelo asi 4 až 3, ale jinak to jede kolem 30. Záleží, jak si to nastavíte. Tak to trošku zrychlím. Ať je sranda. Tak, to by bylo asi zhruba všechno, co jsem vám chtěl ukázat z videa. Jinak rozlišení, jak můžete vidět tady zde dole, tak jsem si nastavil na 1280x720, klasika, prostě klasické HD. Tady máte přímo jakože D3D Gear. Tak, teď vám ukážu vlastně, jak to je, kde to najdete, kde si to můžete stáhnout, do popisku vám nic dávat nebudu, stačí si to vygooglit, D3D Gear. Jinak, abych nezapomněl, tak máte 15 dní zkušební dobu a dal jsem vám to tak spuchle přes překladač do toho, do češtiny. No a taky xSplitu a takových věcí. Má to dva různé kodeky, můžete si to přímo může vám to přímo komprimovat do MP3, což je tady. Začínám zase trolit, jo. Takže a další, no tak mi tam neskákej. MPEG a takové ty věci. A nebo když natáčíte, můžete to mít v myslím, MP4, já teď nevím, v čem to mám já. Se radši vypnu, abych neplácal. A nebo to může být v AVI. Takhle, AVI a VMV, můžete si tam nastavit výchozí kontejner. Tak tohle by bylo asi zhruba tady z tohohle všechno a teď se pustíme přímo do tohohle programu. Snad to všechno rychle stihnu. Tohle si moc nevšímejte, to mám od kamaráda. Ale hodně se mu to povedlo. Tak, generálu. Tady vlastně máme, že já si to můžu koupit, ale já si to kupovat nebudu, protože na to penízky nemám. Tady si nastavím horkou klávesnici, tady jestli chci, aby mi to startoval při Windowsu. A tady jestli chci zapnout Aero, vlastně nebo vypnout, teď přesně nevím. Tady si nastavíte FPSka, můžete si dát jakoukoliv horkou klávesnici. Buď vlevo vpravo je to něco jako na způsob DXtory, tady si vyberete barvu, font, v jakým čase se vám to bude zobrazovat. Klasicky je to, když začnete natáčet, tak je to, že máte bílej prostě, anebo červený jako u Frapsu, to je záleží na vás, jak si to nastavíte. Takže screenshoty, jo, tady si vyberete, kam si to budete ukládat, tady zase horká klávesnice, tady v jakém formátu, jestli BMP, nebo JPG, PNG, GIF, bla bla bla. Kontinuujeme, tohle teď nevím, ale tohle je, že vám blikne, myslím, monitor, jakože jste udělali screen.
tady v určitém časovém intervalu, jestli to si dokážu přeto. A tady máte kolik snímků nebo velikost, něco takového. No a teď vlastně to důležitý, tady zase stejný, tohle budete mít zaškrtnutý klasicky. Tady kam se vám budou ukládat videa, tady můžete si to změnit, tady nastavit si horkou klávesnici, tady si můžete nastavit, jaký chcete rozlišení, já jsem to natáčel na tohle, prostě klasický HD, tady máte formát, jaký chcete, já jsem nechal standardní zatím, jako 15 dní, přesto můžu natáčet, a tady kolik chcete snímku, tady máte kontejner, to v čem to půjde, jestli rychle, nebo prostě rychle a rychle a rychle. Tady mám dobrou kvalitu, to jste mohli vidět ve videu. Better, anebo úplně nejlepší. Na tohle bych asi nešsahal, protože to je možná ohledně jádra. Jo, hlavně si dejte pozor, jako mně se to stalo u toho Dead Island, no, ty multipařby. Aby tady to nejde změnit, ale tady si můžete konečně nastavit, jak chcete, aby vaše hra křičela u DX Story, je to podobný. Tady, co jsem se zmiňoval, pokud budete mít dva mikrofony a jeden budete mít vytažený, ne přímo vytažený, ale deaktivovaný nějak, tak abyste si to nepřehodili. A tady máte, že se to bude konvertovat ze stereo přímo, teda ze surroundu přímo do stereo. A tady máte uložení mikrofonu při nahrávání. To je nejspíš asi zvlášť. Takže tady máte třeba, tady si můžete dát Twitch. Pokud máte Twitch, já ho mám taky, ale já ho nepoužívám. Tady zaškrtnete mikrofon. Jaký máte, jakou máte repro soustavu, tady si zase zvolíte. Takže a teď to udělalo nějakou blbost, jo, jasně, že jsem se nepřihlásil. A to poslední, tohle je face kamera, to je ohledně webky, jestli se nepletu. To jsem ještě neskoušel, protože webku nemám nastavenou. A tady dáte si klasický skin. Takže tohle by bylo asi tak všechno. Já to zkusím nějak šikovně sestříhat, abyste měli záznam i ze hry. A jinak doufám, že jsem vám nějak pomohl. A ještě na závěr si zopaknem. Tak, AK, hej, čauky. Budeš nahrávat, kurde?